Železné Hory, a to pana Petra Jadlečníka z Kostelce nad Ujednává městce se startovým číslem 1. Startuje s vozem Citroen Torpedo do roku 1924. Pan Lindhardt je druhým majitelem tohoto vozu. Vozidlo má ještě původní technický průkaz, takže to je startovní číslo 2. A právě přátelé pan Adolf, který má startovní číslo 3. Takže právě nám startuje startovní číslo 3 pan Bohumil Pipek, Rakousky kolo. Zní v duši mi ještě, kolem prší a já nevím, kam jít mám. Jdu s děvčetem v dešti, jdu a hlava mi třeští, svět je šedý a já srdci zaváhám. Dobrý den. Co máte? Prosím, řekněte mi státy k vlajkám. To je Německo, to je Švýcarsko a tohle... Španělsko. Ne, to bude Litva. Jirko, já si ho vemu, jo, to je Volhas. To je krevní skupina. Pojďte. Tak, jestli si hodíte kostkou? Lepší většinou menší. To je v podstatě číslo úkolu. Čtyřka. Už si to půjčíte jenom. Číslo určitě můžete. Tady vám a prosím, jestli mi řeknete, který státy patří k vlajkám. Řecko. Asi Maďarsko, ne? Mm-hmm. A tohle bude... Sama hlava mi třeští, kapky deště tváře hladí, vítr vane čelo hladí, a já nevím, kam dítě má. Kolik je závěr? Tady je 15 metrů dlouhý zhruba. Tak je to tak po milimetru.
se víš? No, to bude méně 90, to bude 74. Pocházejí z Přelouče. Tohle je jednoduchý. František Filipovský. No. No, jo, dobrý. Tak jo, máte to dobře. Kde máte papír? Ty, tady nemám. Snad pro úsměv vás,
se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš. Nesmím se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen zmešet úchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý. Kolik tam bylo nýtů? Ježišmarja. Ono to nemá... Kolik tam bylo nýtů? Co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Na třetím místě celkovým počtem 21 trestných bodů se umístila paní Milena Jeřábková z Přelouče, startující se strojem Škoda 110 z roku 1976, startovní číslo 64. Takže poprosíme paní Milenu Jeřábkovou, nechť vystoupá na stupeň vítězů a už ji vidím, už jsem tam chtěl dělat náhradníka. Já už bych taky oslavoval. Třetí místo v celkovém pořadí. Stovka závodníků, krásný. Gratulujeme strašně moc. Ceny z rukou ředitele závodu, pana Josefa Havrdí. Věnec na krk. Ale tu stuhu pěkně, Pepiku, narovnej to tam, prosím tě. Nahoru, tak, ať je vidět, co tam je napsáno. Super, tak. A jdeme k místu druhému. Druhé místo a 15 trestných bodů získal pan Jaroslav Novák z Dašic, startující s vozidlem Škoda 110L z roku 1973. LS, zase to S, ježišmarja. To tam asi na tom autě nebylo, to písmenko upadlo. Tak to dojdu odloupnout. Takže druhé místo v celkovém pořadí. Věnec, ceny. To není asi piti. Bude něco do ostřikovačů. Tak, no a teď úplně první absolutní vítěz. A proto jsem kategorii předtím říkal škoda. Má se zůstávat až do konce. Takže první místo a absolutním vítězem 10. ročníku Rally Železné hory se stala Nikola Vrtáčková z Jezbořic, startující s Citroenem 2CV z roku 1971. A jeptišky nám ujeli, já jsem říkal, že tady zůstanou. Takže cenu v zastoupení převezme kolegyně. Dášo,
Takže tady to první a druhé místo, to bylo téměř stejný, nebo počet bodů byl úplně stejný, 15. Ale prostě dámy mají přednost i v této soutěži. Takže rally je dojeto, ceny jsou předány, mě nezbývá, než poděkovat vám všem účastníkům, popřát šťastnou cestu domů.